Takže ahoj, ahoj, my vás vítáme od dalšího dílu z League of Legends, je tady se mnou. Vídek. Hrajeme Prima de Bot. Prima de Bot. Prima de Bot. Prima de. Prima de. Prima de. Re. Královské RG. Vítej ve vyvolávačově žlebu. Takže to bude easy peasy, kámo. Bude Prima de Bot. Prima de Bot. A půjdem tady, kámo. Jo, kámo. To víš. Máme stán, vole. Stán? Mám potřebné vybavení. Mám potřebné vybavení, kámo, tak jdem. Mám potřebné vybavení. No, to říká, kámo. A Panton si nevzal vardu, vole. 30 sekund do zrození poskoku. Kámo, máme tanka, a máme vlastně máka. Čere. Kámo, máka, já bych si mohl zádlu, a jsem ho nehrál. Ej, Panton je tam. Trochu. Ty vole. Má tam vardu, ty vole. Počkej, musím odepsat na Facebooku, tak dávej bacha. Bacha, bacha, bacha! David, David! Dobré. Pojď. Já budeš tak stunu, neboj. Pojď tady dál, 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 můj svět pečka. Zrodili se poskoci. Když jsem vlezl, tak je mrtvý. I'm gonna stay only in jungle. Vyser na to, oni jsou tu. On tam hodil vardu, že? Ty vole, ne. Taky si nějak. Nevadí. Tak se na to podívejme. Oh, má se na nejdu. Bacha, je tu nevejdu, jo? Já ti nehuknu. Je na čase pořádně se do toho opřít. Pěkně. Dost tak malá holka, víš co? Aha. Bacha. Byl dobrý polský stun. Kam mají džungly, ty vole? Kazík. Nice. Pojď! Komu se nelíbí, když já nemůžu? Oh! Kámo, dobře jsem tě hilnul, že? Tohle bylo ohodný. Jsem na stop. Dobře mý. Miluji pořádnou honičku. Jo, mám ho, kamo, já jsem stanul. Jo. A neumřel, taky kousek mu zbyl. A farmí. Počkat se do 3. Musíme jít do 3, Pavel. Rabadon. Rabadonová uhlopříčka. Tento pick dává, kámo. Mokaj už styluje red buffku. Cikánek. Cikán, je to cikán. Je to cikán. Já se kámo pěkně ho dojeval. Já se kámo blok, on koupil potiony. No nech se chytit v nedbalkách. Nepřítel byl zabit. Bacha, vole. Mám by tam ludzko do králíka? No. Nice! Aha, nice, kámo! Nepřítel byl zabit. Máš stun? Nemám. Dobře, kámo. Dobré. Pojď sundáme ho. Mám. Počkej, musím tady tu vajf. Čím se bojí? Nemá vardu. Nemá tu vardu. Já už má. Mám je na mušce. Pojď ho!
Dobré. Mám potřebné vybavení. Nejsem zase tak špatná Morgana, ne? Gumáčik? Ej, frizuj to. On čeká u věžky, tak to frizuj. Ty vole, já jsem se netrefil. Je na čase pořádně se do toho opřít. On has my damage. Nice! To bylo tak jisté. Nenech se chytit v nedbalka. No ok. Zajistí. Máš štít? Má, ne. Tolik padouchů, tak málo času. Bacha. Gumáčík. Je na čase pořádně se do toho opřít. To je zralo peharosu tam, bacha. Dobré. Běž back. Chtěl si ultinu, kámo. Já tež. Mám potřebné vybavení. Nepřítel byl zabit. Spojenec byl zabit. Pořádnou honičku. Nice. Nepřítel byl zabit. Pojď hook. Hookerino. Mám vytáhnout z klobouku králíka? Nestoj tam, kámo. Mám Ečko. Já? Netrefit se? No dovol. Blitzcrank dostává čočku, vole. Jsem na stopě. Někdo zvoní. Tak se na to podívej. Ještě jeden creep, kam mám ultinu. Mám vytáhnout. Já ještě ne. A za chvíli nemám manu. A dívej se, jak jsem je napoukoval, šuliny. Zklamu vás, hoši. Pouta s třásněma jsem si nechala doma. Stun! Jak ho trefí, tak je dole, kámo. A on dá Ečko. Nemá také postřeji. Mám ultinu. Oni nemají. Tak ho trefí tím stuna. Bacha jí. Jak ty chuju. Nice, kámo, na kombičko. Miluju pořádnou honičku. Já bych se bojím, že bych ho nesundal, kámo. Jo, dáme, jdeme ho dát, až ultinu. Pojď, ultinu. A pojď ještě toho šmejda. Master je na midu, tak to ještě pušní. Pozdrav dlouhou ručnici zákona. Ona to říká? Nepřítel byl zabit. Je na čase pořádně se do toho opřít. To dáme, kámo. Didi. To naše, kámo. Tolik padouchů, tak máš tím zničit. Pojď back, no. Pojď. Nepřítel
Zdrav druhou, rušící zákony. Rušící. Kupiče, 2400 kámo, mám peněz. Můžu koupit celý poslední zašeptání. Konec jsem koupil já. Jsem koupil zbytečně dlouhou hůl. Ostří zloděje kouzel. Zbytečně dlouhá hůl. Gogo easy. Jsem na stopě. Teď dobudu dostovat kam jak malé holky, hej, uvidíš. Hej, už můžeš psát? Máš Bloodlister? Ještě 26 her, kam budu moci psát. Hej, měl skupit Bloodlister. Si budu kupovat, vole. Kdyby mě chybělo 300 goldů, hej. Ty vole, ty jsi levák. Jste tam byl blíc. Blitzcrank. Mám potřebné vybavení. Dvoje vadu, ty jsme. Ty vole. Mám potřebné vybavení. Miluju pořádnou horičku. Ničí nám tam vardu. Dobře on. Follow, follow. Ty vole. Kurva. Já jsem vždycky, když jsem chtěl použít ultinu, tam je vždycky zdrhlý kámo. Přestan vole, do mlhy, kurva. No to je celý tým, víš. Vy tam byl ten Garen, pičo. Nemá ultinu, nemá ultinu. Hej kamo, ten master utekl bez minimum HPčka Mike. Já vím vole, bo já jsem o nich hůzil ultiny, vole, a vždycky oni vlezli za tu skálu, kurva. Ta ultina nejde přes skálu? Oni vlezli jako že už ani nebo target, když to ani nebo target. Jeli štěstí jak svině, jenom by dola. Já, netrafit se. Mám je na mušce. Listové těsto. Listové těsto. Na kari. A do back, jo. Nepřeba na kari. Kari, matka. Matka Kari. Matka z Kari. Mám vytáhnout z Kari. Matka z Karnera. Matka z Karnera, vole. Mám botu. Máš botu? Rychlé boty. Dobrá. Nekompromisní. Ty to máš test v češtině? Nemám. Bacha vole, jsi tam 2-1. Ještě máš Bloodhipster? Je na čase pořádně se do toho opřít. Je na čase pořádně se do toho opřít. Je na čase se do toho pořádně. Ty vole, dobře ty. A jdeme zabít. Niggas. Chceš si to rozdat? Koupat. Zase vole. Zklamu vás, hoši. Pojď. Zklamu vás. Bacha, jdu vardit. Pouta s třásněma jsem si nechala doma. Lol. Luba. Mám potřebné vybavení. Nech to ty hovat, jo. Kapten umře. Nemi ho. Kapten tak. Pojď si požil ty ruty z Kinara. Já jsem myslel, že dáme aj toho jího. Přímo do hlavy. Vadí. Vadí. Aha, Edral. Help. Mám vytáhnout skladu králíka. Kazoušek.
On nám střílil blbavku, kámo, ten Ezreal. Jsem na stopě. Jo. Dobře on. Bacha, kámo, nechoď tam. Ty vole. Stun. Já? Netrefit se? No dovol. Dobre. Pojď ho. Pojď mít. Bacha. Pojď ho. Nice. Ty kolem mi tu silnou tu farmu, tak jsi schňup. Skokan, pojď na mid, trabot. Ty vole, potřebuji killy. Ty jsi ozajstý a zaozajstý. Naozaj. Ty boj, já si prdel. Low damage. Tolik padnuchů. Dobře já. Už nám vardy. Lombard. Váš tým zničil věž. Jo. Yes. Tak se na to podívejme. Spryč. Ty si ozaj si a zazaj si kokos. Nebo piju sirup? Sirup je od hlavy. Ale je to GG. Pojď si vyfarmit mi Jouša. Mě to furt siluje ještě ultinou ty hajzla. O kurva. O kurva. Miluju pořádnou honičku. Ty furt nemůžeš psát? Můžu, nemám co obsat zatím. O kur. Bacha vole, jak to profokusovat. Nois. Nekoliv je přímo vlezel ještě do toho trapky, víš co. Ty vole. Bachitko. Komu se nelíbí, když na ní můžu? Váš tým zničil běž. Pojď hráš, Pavel. Romanu. Komiluj tu range od Katelyn, kámo. Mám potřebné vybavení. Pojď na bot. Dobrá. Ty vole, mám 4-1. Stiller, vole. Ty super support, ne? Je na čase pořádně se do toho opřít. 7 asistů. Ty vole, no. Mám je na mušce. Mám Phantom, tak teď budou kill jenom pro mě. Ty si odlečí, já já? KFC, proka ti dobré kuři. So good, bitch.
si ozaj si a je zázrak, ty kokot. Jsem na stopě. Hermelina Grangerová. Hermelina Grangerová. Miluji pořádnou honičku. Oni to Pantheonovi vemou tu bubaku. Pozdrav dlouhou ručnici základu. Kýl kazíc. Nepřítel byl zabit. O, mě se to kouše, kámo, nějak. Kámo, nějak. Natačíš? Dobré. 3 FPS. Jo. Nenatačíš? Kámo, přesně takhle se mi to sekalo, kámo, na konci posledního dílu, co ty to točil. Mám potřebné vybavení. Slyšíš mě dobře? Co teďka dělám? Teďka stojíš tam u draka. Ne. Kurva, kam já mám jeden FPS. Tak se na to podívejme. Zkus vypnout za to nahrávání. Nepřítel byl zabit. Že to už se ukončí, za chvíli vydrž. Mám tady však mě hlídej, víš co. Jo, už dobré. Už zazná. My už endujem. Váš tým zničil věž. Mám vytáhnout z klobouku králíka? Shit. Nekompromisní. Můžu to ukončit. Nenech se chytit nedbalka. Můj tým zničil inhibitor. Jasnění. Jsem na stopě. Spojenec bylo zabit. Váš tým zničil věc. Finish. Přímo do hlavy. Váš tým zničil věc. Nezastavitelný. Tolik padnutků, tak neločí. Nepřátelský inhibitor bude... Go, easy. Havo. Jsi tu? Já? Já?